Magic Box uvádí. Doba Martina Lutera, jeho 95 tezí se šířilo mezi lidmi. Číst však dovedl jen málo kdo. Vzdělání bylo výsadou privilegovaných. Povinná lezoknihtisku se žízeň povědění rozšířila mezi nejširší vrstvy obyvatelstva. Katolická církev začala rychle jednat, aby toto hnutí potlačila. Popravčí měli napilno, byli nedotknutelní a museli žít za hradbami města. Nová fundamentalistická aliance politiky a náboženství směřovala do věku temna. Popravčí. Vezměte si tam. Vážení pánové, přistupte blíže. Rychle, hoď sebou, pověš. Nedoporučila. Ty nás nechytíš. Pověš. To mi teda věc. Posmíš si tudy. Martine, pečená kuřata. Mám ho. Hej, vy. Kupové, počkejte, až vás slyším. Martine, Georgu. Rychle, uteč. Proci. Přistupte. Sedíte sami. Schoj se. Nejšilí. Pojď. Zemi, malý jako skocele. Zemínče, koho si sama ne. Hele, to je popravčí. Kolik myslíš, že zabere lidí? Vidíš, ten meč je obrovský. Zvedej se! Nahoru! Co dělej ty, hejzle? Dělej! Nahoru! To je hrůza. Na kolena! Otoč se! Na kolena! Otoč se! Ego te absolvo. Bratři, navždy. Na dosmrti. Všichni svěřenci umí číst a psát, vaše eminence. Císař potřebuje vojáky. Sám je vzdělaný, ale... Který chlapec to je? Eminence? Ten hoch, jak jste říkal. Ten světlovlasý v zadní řadě. A ten druhý? Vedle něj? Toho jsme našli jako nemluvně, když jedné zimní noci ležel před dveřmi naší kaple
zabalený v hadrech. Chci toho tmavovlasého chlapce. Prosím, je čas jít. Tak. O 15 let později. Mohu pomoci? Ano. Georgu? Martine. Jak se máš? A co ty? Au. Je ti něco? Ne, to je jen... Nic. No. Co? Převor Georg. Bratr Bertram říkal, že jsi to dotáhl na kapitána. Ano. Blahopřeju. Děkuji. Aspoň vidím, jak to tu vypadá. Nikdy nás sem nepustili. Teď si tu vždy vítán. Díky. Jak dlouho se zdržíš? Pár dní, pak zpět do práce. Jak tě v armádě krmí? No. Pojď, musíš mít hlad. Provedu tě. Co pro tebe mám? Je to něco mimořádného. To je ďáblovo sklo, mladý pan. Velmi účinný prostředek proti uhranutí. Záhněte. Dovolíte? Co tam vidíte? Mouchu. Určitě velmi účinné proti uhranutí. Bůh ti žehnej. Převore, Georgu? Lord Waldorf, vzdělaný to muž. Katova dcera. Nedotknutelná. Takovým jako si ty nemusím nic prodávat. Kolik to stojí? Kolik? Dotknout. Vy nevíte, kdo jsem?
Vím, kdo jste. Je mi to jedno. Nový převor. Jen sluha boží. Proč si tady před ním kletáš, jako by to byl sám Bůh? Prosím, neurážejte ho. Ví, že nejsem Bůh. Všichni jsme sluhové boží. Vstaň. Tak jen na to nezapomeňte, převore. A vy také ne. Čaruješ? Skutečně čaruju. Tímto jsme byli schopni zažehnat i mor. Ale lidé se nám přesto vyhýbají. Alespoň většina. Co je to? To je amonit. Otec ho tu našel v jeskyni. Spolu s jitrocelem a eukalyptem a dalšími věcmi, které ani neznáte. Můj otec je popravčí, ale je dobrý člověk. Jo, musíš otce velmi milovat. Ty svého nemiluješ? No, já žádného nemám. Vychovali tě v klášteře? Co je to? To je levandule. Má uvolňující a utišující vlastnosti. Má ta peprná, osvěžuje dech. Je to jako... Staré recepty. Moje matka mě naučila léčit. Už není mezi námi. A ty teď opust můj dům. Ale... Já myslel, že mi pomůžeš. Jestli ti hučí v hlavě z chlastu, tak stačí, když si ji poleješ vodou. To už jsem zkusil. A co? Tak si sundej ten obvaz a sedni si.
Ďáblovo znamení. Neděsí tě? To je hloupost. To tě naučili mniši? Uh-huh. Proč se právě oni nejvíc bojí ďábla? Oba vás vyměňují každý den a bylinky s pařhorkou vodou. A... Co? Vymývej jimi ránu. Rychleji se zhojí. Teď už musíš jít. Nechci, abys odešel. Já se vrátím. Slibuju. Ano? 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 Ano. Toto je ten chléb sestupující z nebe. Aby nikdo, kdo z něho jí, nezemřel. Pán s tebou i duchem tvým. Amen. Amen. Hodně štěstí. Díky. Prochlast si zapomněl, že máš taky práci? Hm?
coura, tvoje dcera se tahala s vojáky. Takhle o Aně mluvit nebudeš. Ty. Jsem tvůj nástupce, proto ona patří mně, ty jsi mi ji slíbil. Dokud budu naživu, tak tvoje nebude. Jsi skoro slepý. Myslíš si, že se ještě zítra strefíš? Kde jsi byla tak dlouho, Ano? Mistr to neměl hotovo, otče. Děkuju. Pojď sem. Lorde Waldorfe? Ano. Děkuju. O, díky. Řezníkova žena by ti za to zaplatila víc. To nevadí. Víte, že to pro vás dělám ráda. Da Vinci zkoumá anatomii ptáků podobným způsobem, jako já budu zkoumat tu ruku. Co to máte s nohou? A také se strojil fantastický létající stroj. Důmyslný, obrovský a zároveň velmi nápaditý. Ukažte mi tu nohu, pane. Vynález, který je tak skvělý, že jednoho dne umožní člověku létat vysoko do oblak. Jestli to neošetříme, nebudete moci ani chodit, natož létat. Mám báječný lék. Mohla bych vám ho přinést? Ano. Víš toho o lidském těle mnohem víc než leckterý učenec. Svěřuji se do tvých rukou. Waldorfe. Půjčil byste mi tu knihu? Bude v nejlepších rukou. Jistě, že ano. Ale buď opatrná. Johane, dobrovodík. Děkuji. Oče, převore. Ano, Bertrame. Císařské vojsko bylo rozprášeno. A Martin? To nevím. To já nevím. Boží, odepři. Miluje se. Já nemohu. Udělej to pro mě. Martine. Prosím tě, zamkni. Zamkni.
Otče. Otče. Tohle je dárek pro mou nevěstu. Musíte. I s tím žonáckým zpratkem! Já jsem popravčí! A ty nepatříš! Ty patříš mně! Vítej, vítej, vítej. Bůh tě ochraňoval. Je tu můj přítel Georg. Ty žiješ. Díky Bohu. Vítej. Tak pojď. Pojď. Pojď dál. Nádherné dítě. Blahopřeju. Je to chlapec, můj syn. Georgu, chci, abys nás oddal. Chci, abys pokřtil to dítě. Martine, ona je nedotknutelná.
Když se vezmete, tak budeš i ty. No a? Jsi kapitánem císařské armády, chceš zahodit celou kariéru. V nejlepším případě můžeš být popravčím, žádnou počestnou práci nedostaneš. Počestnou? Být vojákem je počestné? No tak, Martine. Georgu, Anna a to dítě jsou pro mě vším. Vždyť budeš navždy vyloučen ze společnosti. Takže to mám snad svého syna odložit u kostela, jako odložili nás? Jistě, že ne. Jsou jiné cesty, Georgu, jak dítě podporou. Georgu, oddáš nás. V mém postavení převora. Nemohu. Martine. Martine! Děkuji. Ať Bůh žehná tomuto svazku. A nyní jděte v pokoji a ode dneška se zasvěťte jeden druhému. Takže tohle je ten nový popravčí? Převore, Georgu. Znáte toho muže? Ano, vyrůstal v klášteři, jehož jsem převorem. Sirotek, vychován v lůně církve. Bastard. A kde je Fabio, pomocník bývalého popravčího? Je to ožralý mrzák. Fabio má zkušenosti a dlouholetou prací prokázal svou cenu. Městská rada rozhodne, až prokáže svoji dovednost při popravě. Máme tam nějaké odsouzené? No všemže, vězení jsou plná. Dobře. Městská rada rozhodne poté, co prokáže svou dovednost při popravě. Není snadné useknout někomu hlavu. Musíš ho zasáhnout přesně tady. Pokud ne, a ty se netrefíš, zabijí tebe. Klikni si, zkusím si to. Na sluhy boží, kteří jsou před spání boží požehnání. Proč, bratři a sestry? No proto, že jsou zbožní? Nebo snad spíše proto, že plníte jejich předspaná břicha peněžitými dary, které si nemůžete dovolit? Vaše eminence. Klášter vedete dobře, Georgu. Jsem s vámi spokojen. Buďte opatrný. Kolují zvěsti o kacířích ve městě, kteří provozují ďábelské praktiky. Na kolena! Řekni si! Na kolena!
pohyb! Na kolena! Otoč se! Na kolena! Otoč se! Otče náš, jsi na nebesích, posvěci jméno tvé. Ego te absolvo. Amen. Kéž se Bůh smiluje nad jeho ubohou duši. Opravčí, nech nyní vykoná své dílo. Zetni mu hlavu! Nový popravčí? Vaše eminence, městská rada povolila tuto... Dělá to dobře. Impozantní mladý muž. Berte ho. Anna mi o vás vyprávěla, ale to je skutečně... Můžete mi pomoci pokračovat v mém bádání. Ovšem pod pečetí tajemství. Ano. Mniši by tohle nazvali dílem ďábla. Dílo ďábla? Nikdy jsem tu ďábla nenašel. Pouze srdce, plíce, kosti. A strach, odvahu. Vy hovoříte o duši, Martine. Ta je neviditelná. Není nikde a přitom všude. To ví pouze Bůh. Takže mohu počítat s vaší diskrétností? Jistě. Popravčí, zastav! Ta poprava byla vskutku úžasná. Ty se mi moc líbíš. Pojď ke mně. Můj pane, jsi jen nedotknutelný. Podívej. Dejte mi víno. Přinesu vám ho ke stolu. Vypadáš zamyšleně. Přemýšlím o Jakobovi. Jaký bude svět, až vyroste. Nechci, aby se někdy stal katem jako já.
Bůh ti žehnej. Abychom získali milost Boží, nemusíme se plazit před církví ani před ozdobami ze zlata, protože Hospodin je všude. Toho kacíře by měli i hned upálit, otče Převore. Milosrdenství? Chcete vypustit ďábla na nevinné lidi, kteří byli svěřeni do vaší péče, a vy mluvíte o milosrdenství? Ten muž vám otevřeně vzdoroval. Před lidmi. Vaše eminence, ti anabaptisté jsou ztracené duše. Ztracené duše? Podněcují lid, aby se vzepřel. Církvi svaté? A také císaři. Ale vaše eminence, ti lidé hladoví. Úroda byla velmi špatná a jsou sotva schopni přežít, natož platit desátek. A vy spokojeně přihlížíte, jak se vrhají do náruče hříchu. Ne, ovšem, že ne. Ne, aha, to mě uklidňuje. Víte, chvíli jsem pochyboval o vašem zdravém rozumu, Převore Georgu. Ti lidé jsou kacíři. Církev nemůže a nebude podporovat takový úpadek. Boží požehnání, Boží požehnání. Teď už se Fabio stane popravčím. Ale nesmíš to vyžvanit, nesmíš nic říct. Ne. Nebo požehnání bude najednou. Otče Převore! Pane, pojď nás o pokušení. Otče Převore! Vejdi! Stalo se něco hrozného. Prosím. Viděl jsem muže, co to udělal. Byl to mnich. Mnich? Mnich v šedém hábitu.
Vaše eminence, vypadá to, že to udělali cikáni. Ty kočovní lidé milují vše, co se třpití a neplatí žádné daně. Nesmysl. Je to dílo anabaptistů. A převor Georg byl příliš zbabělý na to, aby mi to přišel říct. Napiš mu! Chci vidět ty kacíře na hranici. Oni se scházejí u jezera. Ano. A potom ten muž v habitu jim ukázal zlaté srdce. A dal? Byl to ten kacíř, který oddal popravčího. Cože? Pomůžete mi, abych se stal popravčím, můj pane? Proč bych to dělal? Pro vás. Vyprovoďte ho, bratře Bernarde. Pro tebe. Nesmysl. Ten muž není zloděj, ty to víš, Fabio lže. To doufám. Ale jestli je vinen, všichni vědí, že vás ten kacíř oddával. Poslal jsi mě za ním. Nebyla jiná možnost. Proč mu říkáš kacíř? Je to pokorný, bohabojný a zbožný Martine, muž. Martine, ti lidé, anabaptisté, útočí na zásady jediné pravé církve svaté. Mám tu dost práce. Až se najde pravý viník, s radostí vykonám svou povinnost. Věř mi. To je ten muž. Bratře Bernarde, víš to naprosto jistě? Dozajista. Obžalovaný byl spatřen při činu. On to ale vytrvale popírá. Ptám se tě znovu, kam jsi ukryl relikvii? Doznej se, kdo tě navedl ke spáchání svatokrádže. Věřím ve všemocného Boha. Nevěřím ale v církev, jejich zkaženost ohavně poskvrnila jméno Boží. Hovoří skrze tebe ďábel. Ďáblův muž si ty. To ty se modlíš k srdci ze zlata a ke starému pramenu vlasu. Tak tomu ty říkáš uctívání Boha. Je posedlý ďáblem.
Jestliže se doznáš a označíš spolupachatele, soud ti prokáže milosrdenství. To je v souladu se záměry církve, že ano, převore? Ano, ctihodnosti. Tak mluv. A budeš ušetřen velkých muk. Mučení vynese pravdu na světlo. Konej svou práci. Děje se něco? Nevidím žádné znamení ďábla. Vyčistěte mu rány, aby mohl důstojně přijmout spravedlivý trest. Jestli mě máš zabít, zabij mě. Jinak oni zabijí tebe a celou tvou rodinu. Já tomu prostě nevěřím. Ten muž by to srdce nikdy neukradl. My s tím nemůžeme nic udělat. A Georg, převor Georg, já vůbec ho nepoznávám. Nepoznávám. Jestli anabaptistu odsoudili, nemáš na výběr. Martine, ty jsi popravčí. Máš pravdu. Nemůžete! Georgu, musím s tebou mluvit. Podívej se mi do očí a řekni, že věříš, že je anabaptista vinen. Viděl ho jeden z mých mnichů. Ten muž a jeho bezbožné myšlenky. On odvádí lidi od pravé víry. Církev to nemůže akceptovat. Nevěříš, že to udělal, že ne? Věříš? Vždyť jsi ho dnes viděl. Komu se chceš zavděčit? Arcibiskupovi? Vždycky jsem se snažil tolerovat toho anabaptistu a jejich učení. To dobře víš. Ale už zašli příliš daleko. Ta vychytralá krádež nemůže být nepotrestána. To je kacířské. No a co ti ostatní? Budou také obviněni z kacířství?
Soud odsoudil obžalovaného, který byl shledán vinen svatokrádeží a kacířstvím, k upálení na hranici. Ticho! Tak ticho! Jelikož se nepodařilo prokázat, že je obžalovaný ve spolku s ďáblem, soud se rozhodl, že bude milosrdný. Obžalovaný bude popraven mečem. Jeho majetek propadá městu. On nemá majetek. Že nemá? A oděv obžalovaného připadá popravčímu. Obžalovaný nebude pohřben do vysvěcené země. Udělal jste dobře. Ale proč jste ho neupálili? Je to kacíř. Je chladno, zahřálo by nás to. Přestaň! Je to kacíř! Co je to s tím popravčím? Možná nerad dělá s bičíkem ty hezké věci, které děláte vy. Ego te absolvo. Nehýbej se, nic neucítíš. Víc udělat nemohu. Prosím, odpusť mi. Jak to tu vidím, mám dojem, že kacíři byli mnohem úspěšnější než vy, Převore. Doufal jsem, že to prospěje mně i církvi. A co jste udělal vy? Jen ostudu. Je prokázáno, že zahálčiví služebníci církve nežijí v souladu se slovem Božím, ale usilují pouze o to, co je jejich vlastní, nikoli o to, co je Boží.
Kláštery těchto odpadlíků musí být vypáleny, stejně jako kostely, oltáře a všechna místa ovládaná antikristem, kacíři. A proto... Co tady tak horlivě studujete? Knihu. Je to kniha, kterou mi dala jeho eminence k opisu. Otče Převore. Další spis těch kacířů. Holý nesmysl. A také mi dal tyto úřední listy. Vidím, že povinnosti kurýra plníte svědomitě, bratře Bernarde. Císař usoudil, že nejste způsobilí pro svůj úkol. Prosil jsem ho o schovývavost. Projevil ochotu být milostivý. Takže máte poslední příležitost. Knihkupec prodává dílo ďábla. Císař nařídil, že toto je nutno okamžitě zveřejnit. Skoncujte se všemi kacíři a jejich následovníky. Jinak jsou vaše dny jako Převora sečteny. Každý, kdo poskytne přístřeší anabaptistům, bude popraven. Udání anabaptisty bude odměněno jeho císařským veličenstvem z boží milosti panovníkem říše Ferdinandem I. A to 50 guldeny. Udání osoby, která poskytla přístřeší anabaptistovi, celkem 30 guldeny. Zvedej se! Běž! Město má nárok na majetek knihkupce. Vždyť je to kacíř. Je mi jedno, co je. Město potřebuje peníze. Císař skonfiskoval příjmy z našeho solibaru. Jako kacíř. Urazil svatou římskokatolickou církev. Pak si svatá římskokatolická církev bude muset najít jiného movitého kacíře. Nebo zámožnou čarodějnici. A co ta děvka Margareta? Co? Léta žije na náklady města, protože jsme nuceni podporovat levobočky církve a šlechty. To se vás tak bolestně dotklo, že vás vykopla ze svojí postele. Já bych si nikdy nezačal s čarodějnicí. Na rozdíl... od vás, pane. A je všeobecně známo, že služka té ženy byla při mnoha příležitostech viděna s anabaptisty. Prosím, pánové. Je nemanželským potomkem panovníka. Vyhájíte čarodějnici, Převore? Pouze zdůrazňuji fakt, že císařské veličenstvo by mohlo ztratit trpělivost, pokud mu neposkytneme důkazy. Ale kdyby jsem poslal španělskou inkvizici... Bůh se smiluj nad námi všemi. Svatá pravda. Otče náš, jen si na nebesích. Zvěd se jméno tvé. Přijď. Království tvé. Dejš nám dnes. A odpust nám naše viny.
Vítejte, milosti. Posílám je císař Ferdinand Trevore, má pochybnosti o soudní pravomoci. Doufám, že se nám podaří císaři i jeho eminenci pochybností zbavit. Podejte hlášení. Není čeho se obávat, milosti. Právě byla zadržena rodina kacíře, která prakticky přiznala svou vinu. Una familia son dos senas de familias. Jedna rodina. Chcete se mi vysmívat, Trevore? Město je prolezlé anabaptisty. Hloupá huso. Jestli tě uvidím s anabaptisty, nechám tě především spráskat na dvoře. Nesahejte na mě! Klapačku, ty děvko! Víš toho hodně. Doporučuji ti se přiznat, doznat a modlit. Vaše rady mě nezajímají. Ovládej se trochu, děvko. To, co říkáš mně, říkáš i Bohu. Kašlu na vašeho Boha! Některé ženy se odevzdávají Bohu až tehdy, když s nimi ďábel už skončil. Teď sepni svoje krásné bílé ruce a modli se. Modli se! Teď opakuj po mně. Přísahám při Bohu všemohoucím. Při Bohu všemohoucím, že císař je děvkař a arcibiskup... Soudče, umlčte
Zastavte ty lidi! Ticho! Zmlkněte! Stráže! Proces proti Margaretě von Frey je zahájen. Frau von Frey. Vaše služebná byla obžalována z kacířství. Teď, když už nemůžeme vyslechnout přímo jí, co vy víte o těch anabaptistech? Jak se opovažujete? Já jsem dcera Ferdinanda. Budete píkat! Toto les majesté nám neodpovídá na otázku. Co víte o těch kacířích ve městě? Starosta, soudce a převor jsou všichni kacíři. Převor a kacíř? Prohlédněte si převorovu zbožnou hruď, jestli tam má taky znamení ďábla. Zde, kde ho má i arcibiskup. No, Georgu, také si vás vzal váš vlastní otec? Vsadím, že to děláte s novici, vy sodomito! Utište ten dav! Tak ticho! Zda tato žena je čarodějnice, bude zjištěno na mučidlech. Odvejte ji pryč. Je to tak, Georgu? Má stejné znamenko jako já? Tak má? Převorek, Georgo. Trochu tekutiny na spláchnutí pachutě? Ta čarodějnice už nemůže mluvit ani vás ponižovat. I když to nenahradí ztracenou relikvii, může to pomoci zmírnit bolest. Bratře Bernarde, prosím, odneste to. Pomohl. Taky bych to tady chtěl.
co mi chceš? Mluv. Popravčí a jeho žena poskytují přístřeší kacíři, který pokřtil jejich dítě. A srdce ukryla ho v čarodějnické komoře. Dejte ji prohledat svými muži ctihodnosti. Cože? Martin je jedna ruka z Anabaptisty. Převor je jeho dobrý přítel už dlouho, ale z nějakého důvodu... O čem důvodu... mluvíš, ty lháři? Věděl jste o tom, Převore Georgu? Milosti, to je nesmysl. Ten muž vám lže, protože se chtěl stát popravčím. Městská rada a jeho eminence arcibiskup se však rozhodli pro Martina. Je možné, že ten popravčí je nevinen a je možná pouze pod ďábelským vlivem své ženy. A vy spolu s ním. Neměli bychom to trochu prošetřit? Převore Georgu? Ctihodnosti. Srdce tam nenajdete. Uvidíme. Ano. Uvidíme. Mami, kam vlastně jdeme? Budeme chvilku bydlet u jednoho přítele, Jakobe. Odpusť mi, ano, to jsem neměl dopustit. Ne, Martine, jednal jsi úplně správně. Miluju tě hrozně moc. A věříš v Boha? Ano. Jak to, že Bůh dopustí takové věci, které... Získal jste zpět svoji čest, Převore. No, aspoň z poloviny. Ty, prosím vás. Martin. Arcibiskup si ho odvedl. A kde je můj syn? Dádi! Mluv, syn popravčího! Tak kde je? Kde je jeho syn? Limpia esta casa!
Jakobe, nic se neboj. Jsi v bezpečí, pojď. Proč jste sem přivezl toho popravčího? Ten muž znamená nebezpečí pro lidi ve městě a pro nás všechny. Nebezpečí? Lidé ho obdivují jako rebela a kolují takové fámy, že je to prý vaše vlastní krev. Fámám se daří tam, kde uvadá mozek. To je docela možné, povídá se ale taky, že má stejné znamenko, tak? Jako vy. A jeho žena? Bude odsouzena jako čarodějnice. Ať už se přizná, nebo ne. Pouze její dítě. Ten malý parchant je ještě na svobodě. Přiveďte popravčího, chci ho vidět. Prosím, pustíte mou ženu. Nespáchala žádný zločin, nic. Zřejmě si neuvědomuješ své postavení, popravčí. Ty mi tu chceš klást požadavky? Nechci klást požadavky. Žádám vás o spravedlnost a slušnost. Kladu si otázku. Co by se stalo, kdybych tě vychovával místo toho zbabělce Georga? Kdyby ses ty stal duchovním, jak bys jednal s těmi, kteří chtějí zničit tebe i církev? Já bych nemohl sloužit církvi. Kdybys věděl, že za život vděčíš mně, myslím, že bys nebyl tak nevděčný. Proto jste mě přivezl? Otče. Bůh tě ochraňuj, Martine.
dobré, Georgu. Hned si ho vemte. Co si o sobě myslíte? Tady jsi v bezpečí. Musíš zůstat v klášteře, ano? Počkej u koně, Jakobe. Kde je Anna? Musíš pochopit, že... Kde je? Nemohl jsem jí pomoci. Kde je? Nebylo to v mé pravomoci. Kde je moje žena? Bude upálena na hranici. Ty zbavili prohanče! A ty! Je to tvá vina, ty jsi tam dostal! Věděl jsi, že není tvůj otec. A neřekl jsi mi to, proč? Je to zbožný muž. Ctil jsem ho. Obdivoval ho. Martine, ještě ti mohu pomoci zachránit chlapce. Zachránit chlapce? Jako arcibiskup zachránil tebe? Ne. To bych neudělal. Ne. To bych dítěti neudělal. Tohle bych dítěti nikdy neudělal. Martine, poslouchej, to bych nikdy... Ne. Nikdy bych to neudělal, prosím. Nech mě být. Prosím, Martine. Martine.
Dovolte. Pusťte tu ženu. Jela Sulta! Arriba! Jeď pryč, ano, co nejdál. A neohlížej se zpátky. Jeď! Prosím tě, ano. Tohle to nemělo skončit, Martine. Jsi volný, jdi. Když Bůh dovolí žít lidem jako ty, promine mi tenhle hřích. Nedělej mi to. Jsem tvůj otec. Říkal, že se nemáš ohlížet.
českém znění. Luděk Čtvrtlík, Matěj Hádek, Ivana Milbachová, Bedřich Šetena, Tomáš Borůvka, Jana Mařasová, Miroslav Středa, Bohumil Švarc, Zdeněk Mariška, Jaroslav Kaňkovský, Libor Hruška, Petr Majsl, Jiří Valšuba, Filip Švarc, Bohuslav Kalva, Nikola Votočková, Jan Batěk, Vojta Rohlíček a další. Produkce Evelina Vrbová. Překlad Jiří Bíla. Dialogy Janka Unruhová. Zvuk Martin Jílek. Režie Alice Hurichová. Pro Magic Box vyrobila LS Productions Dubbing v roce 2006.